na ty koblihy, Karbusko. Odprejskni. Tak zaplatíš nebo ne? Je miloučka. Oh, Adela tady má šamstra. Chodíku! Ráda bych věděla, jak se s ním domlouvá. Asi rukama, ne? Tahá se s ním už od jara. Cože? Nen tudo! Igen, madam! Igen! Ne! Arnáko, ne! Dej se na mě, já jsem to mistr! A vy jste se dělali jako to! Lepočička, lepočka! Vyšíš mi už od minula. 35 krejcerů. Vypadni! Tak se tam jet sám, bagune. To je ale pěkná hemelka. Hezky chouka, jako hezky kobila. Hezky kyša slnka moc, hezky chouka. Ais! Tak mi to přej! Arpádek má v Sagě dostatek! Jo? A vyhrožuji, že si mě vemne. Adelus! Kde ty? To určitě. Adelus! Adeluš, prosím tě, jak to mám s tvou matkou sám vydržet? Vydržel z 20 let. A práce na čas. Začínáme v 7:30. Neblázni, pomalu! Je to on? Ten Karbus, co měl malér u vojska? Jo. Našel tu svou cigáňu někde v uherské garnizóně. Nemusela to být velká láska, když byl kvůli ní schopen vykrást erár. Ale hej, reč je to dobrý. Zbaštili mi tu sebevraždu. Střílel se? Ne. A pro vás ho neunes, co? V životě je lepší herec než na jevišti.
jeden sprotek mrňavý, mizerný! Holí! Já ty ukázu, uvidíš, tu si z tebe, sprotek! Basom, teren, tete, fekete, pina, to oceo! Říká, že to má v hřebíku. Je to pravda? Že prej mu podsedl strčil kluk zemsty. No tak to ne, to on nemoh. Jak to, že nemoh? Ty tomu prdovíš, ty. Co by nehověl, taky má doma koně. Tak bys to by přece nedošah. On teda ne. Rád věděl, že ty připínáky furt krade. Ještě jednou se budeš...